Dobrý večer, vážení přátelé. Ve studiu Beta máme dneska skvělého hosta, vám již známého a oblíbeného pana Zdeňka Chytru. Zdeňku, vítej u nás opět po čase ve studiu. Děkuji, Vladimíre, zdravím tě. Jsem moc rád, že můžu být opět osobně přítomen ve studiu Svobodného rádia a srdečně zdravím také všechny posluchače. Já jsem sliboval, že se budeme bavit o kauze Walderode, ale tu necháme ještě na později, protože materiály ještě nejsou pohromadě. Je to tak? Je to tak a ono to má i vlastně taktický důvod hlavně, protože samozřejmě je to hlavně kauza soudní a vzhledem k tomu, že jsou určitý skupiny, který také samozřejmě bojují proti tomu, to naprosto neuvěřitelnému bezpráví, kdy se mají vydávat tak ohromné majetky, tak já nechci ani moc zatím dávat, vyzrazovat zdroje, kde co je, jak další postupy a tak dále, protože jediný teda, co prozradit můžu, tak samozřejmě jsem byl v archivu pražským jednom a můžu říct, že ten archív je pěkně vyrabovaný. Hmm. V podstatě tam zůstala většina materiálu, co se týče pana Walderodeho, taková, která mluví v podstatě v jeho prospěch. I když se tam našla jedna taková velice důležitá věc, která mluví teda v jeho neprospěch, ale většina bohužel věcí, říkám, byly tam i vytrhané stránky ze spisu, to tam bylo vidět, jo. Takže tam si někdo dal opravdu práci. No a potom tam samozřejmě zbyly dokumenty, které jsou po roce 1949, které sice hovoří a nabízejí určitá vodítka, která hovoří teda v neprospěch pana Walderodeho, respektive dneska Johanny Kamerlandový. Nicméně soudy bohužel tyto materiály neberou v potaz. Proč? No, protože jsou, nevím proč, ale od člověka, který se tomu věnuje vlastně z pozice vysloveně toho soudního řízení, tak jsem se dozvěděl, že soudy neuznávají materiály, které jsou po roce 1949, protože asi kvůli tomu, že tady byl pak komunistický režim. Tak ono se zřejmě dá nějaké materiály najít i v německých archivech, kde doufám, že vyrabovány nebudou. Tak ale je to svinstvo teda mezi námi. Je to opravdu svinstvo a je to úplně evidentní. Jo? Když se člověk vlastně probírá těma materiálama, tak vidí, co tam všechno chybí. Protože když si to člověk projde, například ty zprávy bezpečnosti, říkám třeba z roku 1956, tak ty vysloveně odkazují a poukazují na dokumenty, které by v tom archivu měly být a nejsou tam. Zdeňku, vysvětluješ si, proč to tam není? No tak samozřejmě, tady je to jasný zájem. Zájem je tady ekonomický, když jsou v tom neuvěřitelný miliardy, že jo? Takže jako tady nad tím ani nemusím moc spekulovat. Takže jasně, že jsou určitý lidi, kteří jsou zaháčkovaní zase penězma. Tady se prodá za peníze vlastní matka, jak to tak vypadá. Ano. Víte, mě opravdu smutno z toho, a teď budu hodně teda jako drsnej, já takhle normálně nemluvím, ale v tomhle případě udělám výjimku, že opravdu v téhle zemi se najdou i lidé, kteří se chovají stejně, jako se chovali vlasti zrádci za okupace. Jo, to je prostě, jako to zjištění je šokující a je to opravdu velice smutný, že pro peníze, jak říkáš, Vladimíre, dneska opravdu člověk udělá cokoliv. Ten veřejný zájem je naprosto prostě naprosto nulovej u těchto lidí. Jo, jistě, já jsem se, byl mi z toho až smutno, dočetl na jedné z těch diskuzí, protože já ty diskuzi občas pročítám, protože tam z toho vidím
názor, jak se to říká, člověka z ulice. Ano. Tam už poznám ty troly, kteří jsou tam a kteří jsou tam zaplacený třeba, anebo kteří to dělají z přesvědčení, o to je to horší. Ale tam z toho vyplývalo jedna věc. Jeden ten člověk tam napsal, no a co? Já jsem stejně na žádným hrubým rohosci nebyl, na zámky nejezdím, mě nikdo nic doma neveme, no tak ať si to vemou. Aspoň se o to budou starat. Přitom hrubý rohozec, já nevím, kdo z vás, vážení přátelé, jste tam byl, tak to je jeden ze zámků, který byl i za toho minulého režimu udržován. Já jsem tam byl teda až, já nevím, asi 10 let je to, tak byl úžasný, nádherný. A je to naše dědictví, v podstatě státní dědictví, národní dědictví. A tyhle ty názory, ty o tom vypovídají, Zdenku, i o mentalitě českého člověka. Ano. A bohužel je to špatný. Je to velice špatný, protože takovej člověk, který něco takovýhleho řekne, tak si neuvědomuje, že i on to zaplatí. Když si z logiky věci člověk uvědomí, že Německo by nám správně mělo vyplatit reparace, obrovský válečný reparace. Obrovský. Konec konců prezident Beneš to po válce jasně řekl, že o navracování majetku se můžeme bavit teprve až poté, co nám budou zaplaceny vlastně škody, které nám tady způsobily, nebo které Československu způsobilo Německo, to znamená hospodářský a tak dále. A místo toho, aby tady zástupci republiky nebo státu vymáhali nebo se dožadovali na vrácení těchto peněz z Německa, tak potom takovýto hloupý člověk, který napíše takovouhle naprostou hovadinu, prostě ještě řekne, že mu to je jedno. A v podstatě řekne, že ano, tak já teda to taky jako zaplatím, taky ať ta paní Kamrlandová teda taky dostane jo, nějaký ty peníze, já no, přispěju. Oni si totiž neuvědomují, že všechny stát nemá výdělečné prostředky. Veškeré peníze, s kterými disponuje stát, a je úplně jedno, v jakém kontinentu, v jaké době a v jakém režimu, tak veškeré finanční prostředky dostane z lidí ve formě daní různých. To znamená, že my všichni jsme se podíleli na té rekonstrukce, na té údržbě těch zámků, ať už se jedná o ten zmiňovaný hrubý rohozec, anebo třeba o Karlštejn, a platili jsme si to v podstatě ze svých daní. A tyhle ty názory jsou velmi špatné. Ale nehledně na to, Zdenku, ono zatím je ještě něco jiného. Nejenom kauza Walderode, kde se jedná si o 3,5 miliardový majetek, ale ono to je ještě další problém. Samozřejmě, a to je kauza Lichtensteinové, plus teďkon jsem dostal odkaz na jeden článek, kde se píše o dalším obrovském zámku Bouzov, tuším, že by se měl vracet nějakému rytířskému řádu, že taky podali žalobu. A jako těch kauz je moc. Já jenom tady z těch materiálů nebo z těch dokumentů, který já jsem prošel, tak můžu říct, že Defos, Walderode a Lichtensteinové byly jedna ruka. A že v roce 1947, tedy ještě před tím, než se moci zde chopili komunisti, tak byl Walderode společně s Lichtensteinema vyšetřován pro špionážní činnost pro Velkou Británii. To mě překvapilo. V 46. 47. 7. 47. roce. Takže jako ono samozřejmě potom není divu, že nakonec teda prchal Walderode s Lichtensteinem ruku v ruce pryč z republiky. Velice sporný je tam taky, to je taky veřejně dostupná informace, velice sporný je tam taky to jeho československý občanství, to navrácení, protože i z těch, řekněme, materiálů, který mám k dispozici, tak vyplývá, že neměl ten úřad, který mu vlastně vydal to osvědčení, tak na to neměl právo, protože tam došlo k nějakému pochybení a toto mohlo rozhodnout jenom ministerstvo vnitra. Ano, já jsem o tom taky čet, že
To občas mu přizvala jakási referentka na nějakém úřadě, která na to vůbec neměla právo, ale v normálním právním řádu přeci by tohle to bylo, tenhle ten fakt by byl jako irrelevantní a neměl by žádnou právní v podstatě platnost. Ano. Ale tady je horší věc. Tady je věc, že v roce, myslím, že 92 minister, tehdejší minister vnitra, Jan Ruml, potvrdil Walderodemu to české občanství a to je zrůdnost. Ano, ano, protože Walderode v podstatě měl do té doby občanství rakouský. A tam je ještě jedna taková zajímavá věc, jestli tu taky můžu prozradit, že Benešovy dekrety se nevztahovaly na občany Německa nebo občany říše, pokud tito byli pokud těmto bylo automaticky to občanství bez jejich rozhodnutí přiděleno, tak tam je výjimka v těch dekretech a na ty se to nestalo. Ale to není případ Walderodeho, protože existují takzvané Fragebogen zum Staatsangehörigkeit, myslím, že se to jmenuje. To jsou dotazníky pro státní občanství a pan Walderode je vyplnil. A musíme dodat, to byly dotazníky pro státní občanství Třetí říše. Ano, ano. Takže tady ta výjimka by se vlastně, nebo se taky na Walderodeho v podstatě nevztahuje. Bohužel po válce ty úřady a vůbec ten stav, bylo to v hektické době, takže tam spousta materiálů se buď to nedohledala, nebo se na ně zapomnělo, nebo cokoliv. A i třeba komunisti, co teda vyplynulo právě z těch materiálů, tak i ti například uvádějí v 56. roce, že nejsou žádné poznatky o kolaboraci a o členství v NSDAP a tak dále. Ale dneska už samozřejmě nějaká vodítka a důkazy jsou. No a teď je jenom otázka toho, ty důkazy poskládat dohromady a potom ti, kteří jsou v tom, řekněme, soudním procesu zainteresovaní, tak aby to dokázali dobře před soudama. Už tady opakovaně potvrdili tři vysocí představitelé SPD, předseda Tomio Okamura, Jiří Kobza a předseda Braného nebo bezpečnostního výboru pan Radek Koten, že se pracuje a že bude SPD po zpracování právníky dávat tomu rozsudku z turnu toho Hradecký, myslím, že to byl Královéhradecký soud, takže to bude dávat ústavnímu soudu, tak uvidíme. Další věc, ty kauze Walderode se vrátíme. Já jenom, jestli můžu ještě doplnit jednu velice důležitou věc, si myslím v tomhletom případě, ono to jde teďkon tuším k nejvyššímu soudu, který má rozhodovat už jenom o tom, co se Kamerlandovi vydá a co se nevydá. Ale co já jsem teda z velice vysokých míst se taky dozvěděl, tak od toho nejvyššího soudu se to má potom zase zpátky vrátit k soudům nižší instance. Nevím přesně, protože já si po soudní stránce tím moc nezabývám, mě zajímá ta faktická historická část, ale ten proces bude trvat ještě nějakou dobu. Tím nejvyšším soudem to rozhodně neskončí, takže to je jenom pro posluchače. Já jsem se taky Tomio Okamury ptal, jaký je termín na podání a on říkal, že právník neví, ale že tam nějaký termín je velmi dlouhý a že právníci ho ujišťují, že na to je dostatek času získat ty potřebné dokumenty a důkazy. Tak to je velice, řekněme, pozitivní zpráva. To je pozitivní zpráva. Tak a teďka, abychom se vrátili zpátky do současnosti. Ano. Jenom opakuji, až budeš mít veškeré materiály a budou předány určitým lidem nebo určitým institucím, tak potom o tom se můžeme bavit podrobněji, s detaily. To potom se o tom, Vladimíre, musíme bavit, tak, protože lidi se to musí dozvědět. Páč, já jsem včera vlastně
s jedním člověkem, který umí číst i psaný písmo vlastně z téhle z té doby. Ono je to opravdu i pro profesionály nečitelné. Já to vím. Takže jsme rozklíčovali včera v noci ještě právě z jedných dokumentů velice zajímavý seznam určitých, řekněme, nacistických lidí ve spojitosti s Walderodem. Tak on mi sám řekl, že jako to, co se děje dneska tady v České republice, to znamená tyhle ty všechny soudní žaloby na navrácení majetku a to tvrzení, že nikdo nebyl nácek, že nikdo nebyl, že neměli s nikým nic společného, on se tomu smál. On říkal, že v Německu, kdyby tohle zkoušeli v Německu, tak si ani neceknou a okamžitě by je zavřeli dokonce. Jo. A že toto nechápe, jak Češi můžou být tak hloupí a nechat si vlastně takhle rozkrádat zemi. Ale tady nejde jenom o ty majetky, Vladimíre, tady jde i o to, že se tu vlastně těma rozsudkama přepisují opět dějiny. Ano. Že se vlastně tady dělají z opravdu řekněme těžkých zločinců nebo lidí, kteří se provinili proti republice, tak se tu z nich dělají pomalu národní hrdinové. A to je něco prostě naprosto neuvěřitelného a já si myslím, že pro každého soudního člověka i neakceptovatelného. Ale my to vidíme i dnes a denně, že se dělají z lidí, kteří se nezaslouží národní hrdinové. Podívejme se na sobotní akci Prague Pride. Já jsem to neviděl, já jsem byl na jiné akci, ke které se dostaneme, ale teda byla velmi propíraná taky mainstreamem. Ale to, co jsem viděl, tak se mi z toho zvedal kufr. A přitom se podle slov pana primátora Hřiba, tak se jedná o naprosto přirozený jev. Ale já se domnívám, že to přirozené není, protože já jsem ze staré školy, jsem starý chlap. A já jsem vždycky žil v přesvědčení o tom, že věc lidské sexuality je natolik privátní záležitostí, že se o ní mezi slušnou společností na veřejnosti nehovoří. Tady to je naopak. A připadá mi to, a to je moje otázka, Zdenku, zdali jsou to skuteční gejové, lesbičky a LGBT, různý pohlaví, dneska jich máme neurekom, přičemž se můžou biologové zbláznit. Nejenom biologové. Nejenom, ale biologové první řadě, že jo. A nebo zoologové. Je to tak, ano. Takže jak ty vidíš vůbec to prezentování? Mně to připadá, že oni ze sebe ti lidé schválně dělají Ibermen. Že jsou něco víc, než jsme my normální lidi. No, já to trošičku rozeberu detailnic. A co se týče těchto z těch pochodů Prague Pride, anebo v Německu se to jmenuje Christopher Street Day, je to úplně jedno, jak se to jmenuje. Tak první věc, kterou chci zdůraznit, že tenhle ten pochod se neděje jenom v České republice, ale je opravdu téměř v každé evropské zemi. Já jsem byl... Výjima Moskva, tam to zakázali. Ne, tam to já teď teda mám na mysli Evropskou unii hlavně, ano. Tak v Moskvě zakázali propagaci. Propagaci, a on to řekl i Putin sám, já jsem sledoval právě jeden jeho projev a on sám řekl, my tady homosexuály nelinčujeme, my tady dodržujeme jistý mezinárodní dohody, spousta lidí ani neví, ale třeba já mám taky jednoho, nebo jsem měl jednoho kamaráda, ten studoval na vysoké škole v Moskvě, on mi říká, jo, prostě je to tam jiný, člověk se tam s tím nemůže jakože vytahovat, ale v té Moskvě je spousta prostě podniků pro geje a ale proč jako, ne? Ale prajdy. Je to uzavřený. Ale dneska, a k tomu se zase vracím, já jsem byl samozřejmě, že jsem v Německu, byl jsem i ve Španělsku a všude předuhováno. Vladimíre, už je toho opravdu moc. Je to,
Je to obrovská marketingová akce. Jsou to v podstatě akce, které za prvý teda přinášejí obrovský peníze, protože, a to je druhá důležitá věc, oni řeknou, ti organizátoři těch Prague Pride, toho Prague Prideu, že bylo nás tam 40 tisíc, a jenomže oni neřeknou, že minimálně polovina jsou cizinci, kteří se sjedou vždycky do toho, proto se ty Pridey nekonají v jeden den, ale konají se třeba ob týden v těch různých evropských městech. A oni už neřeknou, že polovina z nich jsou cizinci. Oni už neřeknou, že je tam taky spousta heterosexuálů, kteří jakože tu LGBT komunitu podporují. Ale to jsou všechno lidi nalepený. A to je další velice důležitá věc na těch neziskových, tak, nebo teda řekněme velmi ziskových organizací, těch LGBT a gender ziskovek, které vlastně se na pořádání takovýchto akcí, řekněme, spolupodílejí. A tyhle ty akce, to je další, to je snad úplně nejdůležitější věc. To nejsou žádný akce pro nebo za něčí práva. To jsou čistě politický akce, protože na těchto akcích vždycky, nebo během, ale většinou po vlastně tom průvodu, když někam dojde u nás na Letnou, tak jsou vždycky projevy a proslovy a zaznívají tam politické požadavky. A bohužel toto, já jsem si tím vědom, ale nechci se nikoho zastávat, ale já jsem o tom přesvědčený, i podle komunikace s těma lidma, že přes 90% těch lidí, těch, jak jim teď se začalo říkat, že se to hrozně líbí, duháči. Duháci, no. Duháci nebo duháči. No. Tak oni vůbec ten politický vlastně cíl, oni tam nejdou proto, aby sledovali nějaký politický cíle. Oni ani možná leckdy nevědí o tom, že to je obrovská politická masírka. Oni se tam jdou, a to se teď vracím k tomu, co jsi říkal před chvílí, oni se tam jdou ukazovat. Oni si tam jdou zařádit, oni se tam jdou vytancovat, oni se tam jdou exhibicionovat, ale oni se tam jdou užít nějakou tu legraci, ale oni tam nevidí tenhle ten politický podtext. To vidějí samozřejmě ti organizátoři, ty ziskové organizace a ty zájmové skupiny. Co se týče těch excesů, Vladimíre, na těch pridech, tak já samozřejmě se nebudu tajit tím, já jsem taky kdysi před lety se párkrát zúčastnil takovýchto pochodů v době politické neznalosti. Nezralosti. Ty jsi to řekl krásně, ano, nezralosti. A můžu ti říct, že když mi bylo tak krátce po těch 20, tak ty pochody se mi líbily. Protože tam to bylo o kostýmech, o hudbě, o tanci, o zábavě. Ale nevšímal jsem si tam, že by se tam projevovaly nebo by tam byly nějaký prostě, jak to spoustu lidí pobuřuje, nějaký takový ty jako nahýzatky a podobně. Jo. Bohužel v roce 2014, kdy jsem byl snad na, on byl teda tenhle ten rok prej údajně byl největší, protože bylo 50. výročí nějakého toho vůbec vzniku těch prideů, těch pochodů, takže v Berlíně bylo, já nevím, jestli 3 miliony lidí nebo kolik, prostě neuvěřitelná masa. To byl největší, ale obrovský byl v roce 2014, nebo možná, že už to bylo 2015. A já ti můžu, Vladimíre, říct, že já jsem byl znechucený. Já jsem byl úplně hotovej z toho, co jsem tam zažil. Protože já jsem vzal kolegyni z práce, která byla taky docela, řekněme, liberálně nastavená. A
My jsme tam získali vlastně vstupenky na jeden z těch nákladňáků, protože tam projíždí asi 52 nákladních aut s tou aparaturou a tím vším. A teď si vem, že tam přišel jeden takovejhle duháč a v průběhu toho pochodu tam vytáhl svoje přirození a začal nám tam močit po nohách. A ještě z toho měl strašnou srandu. Hmm. Za první mě bylo neuvěřitelně trapně, protože ta kolegyně, ta to nechápala, ta dostala úplně hysterický záchvat. A právem. Já jsem samozřejmě tohodle z toho dotyčního vyprovodil, a to velice rychle. Ale prostě v té době já už jsem si řekl, že to už je prostě moc. Aha. To už je za hranou, toto už se nemůže dít, protože já jsem tam viděl, tam normálně chodí i lidi s kočárkama, aha, s dětma a tak, jo. Jako a toto, to už je opravdu za hranicí. A ten exhibicionismus, tenhle ten tvrdý nebo ten vulgární, ho můžeme nazvat, ten je opravdu rok od roku silnější. A to, že to veřejnost pobuřuje a to, že na to je silná kritika, já se tomu vůbec nedivím. A jak jsem říkal, kdysi, když to bývalo opravdu jenom o těch kostýmech a srandě a když se tomu lidi smáli, tak to bylo fajn, ale dneska se za takovýhle jako osobně stydím a vůbec bych tam nemohl být. Zdeňku, řekni mi ještě jednu věc. Já ji nechápu, tak se ptám tebe. Ano. Tito lidé velice často prosazují a podporují migraci. Ano. Prosazují se migraci nejenom z Afriky, a ono to je jedno, jestli z Afriky nebo ze Středního a Blízkého východu, protože jsou to všechno muslimové. Ano. Přitom Korán je jeden z nejtvrdších odsuzovatelů jakékoliv orientace sexuální. Ano. A je tam přímo v Koránu, v těch, myslím, že hadísách napsáno, že se mají tyto lidé vyhazovat z nejvyšších budov v tom daném místě. Ano, taky se to děje třeba v Afghánistánu. Se to přesně děje. Zdeňku, zeptám se tě, tyto lidé si neuvědomují, že na jednu stranu oni se tady exhibují svou jinou orientací, ale zároveň podporují migraci a zároveň podporují příchod svých vlastních vrahů potenciálních. Má to logiku? Vladimír, já ti odpovím dvěma zkušenostma, protože tohle logiku nemá. Ti lidé, o kterých ty mluvíš, tak ty vidí ten svět a ty věci opravdu tím pohledem naprosto liberálním. A oni ztratili úplný put sebezáchovy. Mně to tak připadá. Ano. Ono to tak fakticky opravdu je, protože v tom roce 2015 já jsem byl v Berlíně na Nollendorfplatz a to je v Schönebergu a jak je obecně známo, tak Schöneberg byl ve 20. 30. letech takovým centrem, řekněme, gay komunity, ale oni tam nebyli jenom gay, nebo dneska se tomu říká LGBT, oni tam byli i pedofilové a opravdu to tam bylo hodně přehnaný. Další problém. K tomu se dostaneme. A tam byl nějaký malej festival jenom, tak jsem tam byl a já když jsem potom vlastně chtěl nastoupit do autobusu, tak na té zastávce autobusový mě, protože jsem tam byl sám, tak mě napadli tihleti uprchlíci takzvaní a začali tam samozřejmě po mně plivat a měli k tomu v angličtině nějakou lámanou, hnusnou angličtinou, tam po mně začali opravdu dost jako výjíždět a nebej toho, že tam stáli já nevím, asi 20 metrů dál policajti, tak jako já si myslím, že bych taky mohl skončit s kudlou třeba mezi žebrama. Je to neslučitelný. Je to samozřejmě, že to je neslučitelný a ty útoky i na třeba transsexuály, jo, za takový ty prostě třeba chlapi, co se převlíkají za ženský a tak, tak
v roce, když vlastně přišla ta velká vlna, tak 2015, 2016, o tom psali tenkrát noviny, tam tyhle takzvaní uprchlíci kamenovali, napadali je, dokonce i znásilnění tam došlo. Já jsem to všecko kdysi dávno sdílel, ty příspěvky, a je to opravdu neslučitelný. Ano, a čím více jich tady bude, tak tím silnější oni budou. No a samozřejmě, že potom dojde k nějakému, řekněme, velkému konfliktu. Konec konců dneska už tomu napovídá i situace ve Velké Británii, kde se muslimové bouří, vysloveně bouří proti genderový výuce na školách. A oni tam proti tomu velice silně a velice radikálně protestují. Samozřejmě, že gender nebo genderový mainstreaming je velice úzce spojen právě s otázkou LGBT, manželství pro všechny a tak dále. To si rozebereme taky za chvilku, ale je to prostě jedna obrovská, je to projekt, je to společný projekt zájmových skupin jako tam musí v budoucnu prostě dojít k nějakému střetu. To jako jinak to dochází, správně si vzpomněl o Velkou Británii. Já teďka nevím, jestli to bylo v Birminghamu nebo v jiném městě, kde vládne muslim, kromě Londýna, tak tam už muslimové si přes tu radnici vymohli, že ve třídách škol, kde jsou třeba i v menšině, ale muslimské děti, se nesmí vyučovat ta gender ideologie, protože to je uráží. Ano. A oni od toho opravdu ty školy upustili. Ano. Takže na druhou stranu zase se tam i ty anglické děti musí učit modlit k Aláhovi. Jo, takže tyhle ty lidi, kteří tady propagují Prague Pride a podobně a zároveň jsou vítači migrantů, tak oni opravdu asi ztratili půd sebe záchovy, protože oni by šli první. Naprosto, naprosto. Já mám ještě jeden případ, co se mi stal. Já jsem v roce 2015 ještě, já jsem jel z práce podzemní dráhou a tam nastoupil, a to nebyli pozor uprchlíci, to byli muslimové, mladí, kolem 15 let. Potom si přišel sníh Turků. To byla ta třetí generace. Ano. A já jsem s nima seděl sám vlastně ve vagóně a bylo to na Konečný. A jakmile se zavřeli dveře, tak oni začali mít na mě ohledně vlastně sexuality, jo, protože já si dávám hodně často nohu přes nohu, když sedím. Ale to není proto, že by jsem jako byl nějak chtěl poukazovat na svoji sexualitu, ale je to proto, že mám od narození zdeformovaný klouby u nohou a mě prostě to nebolí, když ty nohy, když tu nohu přes nohu mám. A oni si z toho odvodili asi, že jako budu ty jiný sexuální orientace a jakmile se zavřeli dveře, tak do mě začali hudrovat a ten jeden si sedl vedle mě a dal mi nůž pod krk. Samozřejmě mně přijde, dopadlo to dobře, protože já jsem tady, ale já jsem tenkrát vlastně jim začal vyprávět, jak mám doma 5 dětí a manželku a že mám problémy právě s kloubama a s tím. A prostě jsem je ukecal, dokud ten vlak nedojel do zastávky, tam nastoupili další lidi, oni teda potom vystoupili a šli pryč. Jo. Ale bylo to velice nepříjemné. Ale toto říkám ještě z jednoho důvodu a to z toho, že já když slyším ty ufňukaný buzny, pardon teda, že se takto vyjadřuju, jak tady brečej a naříkají na sociálních sítích, jak jsou strašně diskriminovaní, jak nemají ty práva a jak jsou tady na ně vlastně Češi zlí a jak tady musí trpět, tak já se tomu musím smát. A musím si teda říct, co je to za ubožáky, protože pokud by sem přišli právě ti nově příchozí z těch arabských zemích, tak to by teprve zažili, co to je být utlačovaný. Takže samozřejmě dávám ti naprosto za pravdu, je to neslučitelný.
Oni nemají toleranci, konec konců RTL, kdy si natočila s těma uprchlíkama taky reportáž, kde se jich ptali přímo před BAMF, to je, jsou ty migrační úřady v Německu, v Berlíně to bylo, a oni se jich ptali, jaký mají náhled na ženu v plavkách, jaký mají náhled, nebo jak jsou tolerantní teda k tomu, jak jsou tolerantní vůči tomu, když třeba se kluk líbá, nebo muž líbá se ženou na veřejnosti. No a pak se jich ptali, jak se staví k tomu, když se třeba muž a muž na veřejnosti políbí, nebo žena a žena. No a samozřejmě, že všichni úplně jako to naprosto odmítali a řekli, že v žádném případě, že tohle nikdy akceptovat nebudou. Jo? Takže jako to takhle prostě je a ani žádný zákony, ani nikdo jiný je k tomu prostě nedonutí, protože taková je jejich mentalita, tak oni jsou vychovaní, je to jejich kultura, jsou to jejich nějaký morální a další historický a tak dále zásady a oni z nich prostě neupustí, ať budou, kde budou. A tady na tom Prague Pride byla ještě daleko horší věc. Už 6. rokem se tam zúčastňoval lidi, kteří jsou sdružení pod majstránky s názvem ČEPEK. Ano. Je to Česká pedofilní komunita. Československá pedofilní komunita, ano. A já to nevím přesně, jak se to jmenuje, Já jsem si to odvodil. Ale četl jsem, já jsem na těch stránkách nikdy nebyl, já jsem na ně nevěděl, že existují, ale četl jsem tam, že oni prý tam vysvětlují, jak se mají ty pedofilové chovat a tak dále a tak dále. Ale já to nechci říct, já chci říct jinou věc. Oni tam nesli na tom Prague Pride ceduly. Já jsem viděl fotografii, že stejně jako je přirozená homosexualita, tak stejně přirozená a neovlivnitelná je pedofilie. A to je pro mě nepochopitelné. Pak jsem se v diskuzi dočet, že při na těch stránkách dokonce jsou nějak skrytě zakamuflované odkazy na... dokonce tam bylo napsané, že tam je 13letá Natálie, která tam dělá nějaký ty dětský porno a takovéhle věci. Nevím o tom nic, ale Zinku, není to prosím tebe. Já jsem to ohodnotil tím. To je příprava podle mě na islám. Uznání pedofilie. Tam třeba říkal jeden ten člověk nějaké té diskuzi, když to dítě, třeba 13letá, to už jsou vyspělý holky, jde s tím pedofilem dobrovolně, že by nemělo jít o trestný čin. No samozřejmě, Mohamed si vzal Aishu v 9 letech, moc si vzal v 6 letech, ale byl tak tolerantní, že počkal do 9 let, než dospěje, aby s ní začal manželsky žít. Tak co říkáš na pedofily, které se tam 6 let už prezentují, pedofilové? Zatím je to stále ještě trestný čin u nás. Tak pedofilie jako taková, jen to, že je někdo pedofil, není trestný čin. Trestný čin je teprve, až když spáchá ten sexuální styk s tím dětem. Ale pedofilie je stále uznaná jako sexuální porucha. Oni to novináři si k tomu dávají trošku jiný termíny, aby to zlehčili, ale je to deviace. Na rozdíl teda od homosexuality, která byla z těch sexuálních poruch jako vyškrtnutá. Pokud není ta sexualita homosexuální pedofilie. Ano, já se k tomu dostanu, protože to je dobře, že jsi na to narazil, protože k tomu mám taky jednu důležitou věc. Co se týče pedofilie, tak oni samozřejmě chtějí, nebo oni také požadují, aby je společnost vnímala jako sexuální menšinu. Což je samozřejmě nesmysl, protože pedofilie, jak říkám, není žádná sexuální orientace, ale je to deviace. Co se týče přímo toho uskupení nebo toho spolku ČEPEK, tak já jsem... Je to správně ČEPEK. Ano, je to správně. Tak já jsem s nima hovořil a mám to i na profilu, protože já toto nemůžu vůbec kousnout, to prostě vůbec.
Nicméně ano, je pravda, že oni tedy tvrdí, že sdružují pedofily, kteří nebo za účelem jako prevence, jo, že se tam podporují, aby právě nikdo z nich jako nesáhnul po tom dítěti. Ale ten, ta jejich účast na tom Prague Prideu s tímhle nemá nic moc společného. Ta účast na tom Prague Prideu, jak jsem říkal, je politická akce a zaznívají tam takový hesla jako hrdost, pochod hrdosti, liberalizace, manželství pro všechny a vlastně uvolňování, řekněme, těch, ne, zvyšování těch požadavků, jo, týhletý LGBT komunity. A tady je velice důležitá věc ta, že neziskové organizace vlastně i pedofily řadí do LGBT komunity. A najdeme to ve zprávě naší, řekněme, největší genderový neziskovky Česká ženská lobby ve stínové zprávě z roku 2015, kteří to tam rozepisují. Oni tam mají ty požadavky, aby byla teda oddělená pedofilní sexuální orientace od zneužívání dětí, že pedofilové trpí heterosexistickou šikanou, že by měla být osvěta a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já tvrdím jedno. Pedofilie je deviace, při který existuje předpoklad, že dospělý člověk provede sex na dítěti, který se nedokáže rozhodnout a ani nemůže, jestli ten sex chce nebo nechce, protože to je nemožný. A nezná to vůbec. A pokud tady někdo vlastně tvrdí, že by měla být oddělená sexuální orientace od zneužívání, tak je to naprostý nesmysl. Protože ten pedofil je a vždycky bude dítětem, vždycky ho ty děti budou přitahovat. A co je úplně nejdůležitější, tak pro určitý rizikový skupiny ve společnosti vždycky platilo, vždycky a vždycky to tak je, bylo a bude a nikdo mi nevymluví, že ne, že jedním z takových nejdůležitějších a nejzásadnějších obranných prvků společnosti je, ať se to někomu líbí nebo ne, právě ten strach, který ten pedofil má z odsouzení vlastně té společnosti, protože díky tomu strachu ten mu nedovolí na to dítě sáhnout. Ten strach mu řekne... Psychologický záběry z veřejného ostuzení. Správně to říkáš, z veřejného ostuzení. Samozřejmě strach z trestu. Ano. A to je ta zábrana, která, pokud se toto stane, že se to takto zliberalizuje, ano. Tak odpadne. A já jsem v Německu a proto to říkám. Já jsem v Německu četl u osoby mě velmi blízké jednu konverzaci, kde tomuhle tomu člověku byl nabídnuta účast na sexuální hromadný párty, na homosexuální skupinový párty, kde ten, který toho dotyčního pozýval, mu tam psal, že se této párty zúčastní i jeho dobrý kamarád s jeho 6letým synem. Hmm. Protože jeho 6letý syn se začal ptát, na co toho pindíka má. A že si ho tam, a já to můžu říct, a tak teďkon, ať neposlouchají ti, co mají špatný žaludek, ale já to řeknu pro ty, co mají trošku jako ostřejší ty. On tam vysloveně psal, a teď cituju, budeme si toho kluka posílat jednoho po druhým a aby každej mohl okusit jeho zadek. No to je strašný. A
Co je ale úplně nejhorší, že samozřejmě toto okamžitě šlo na policii. Toto se stalo v sobotu, ale ono už je to díl, ale vím, že to bylo v sobotu. V pátek. V pátek to bylo. V sobotu policie se ozvala s tím, že tohoto, že ještě potřebují jako nějaký informace. Ve neděli si pro toho dotyčného přišli, protože... Který to oznámil? Ne, ten, co to nabízel. Ten, co to nabízel. Jo. Tak si pro něj přišli, protože v pondělí byl termín týdlectý párty. No a v pondělí večer dotyčního pustili s tím, že ten dotyčnej potom jsem zjistil, že byl 6x už za podobnou činnost zadržen, vyšetřován, samozřejmě v počítači a tak dále, pornografie dětská a všechno. A výsledek byl takový, že zůstal na svobodě, protože se nedopustil žádného trestného činu. Protože ten skutek nebyl spáchán, takže byl propuštěn na svobodu. A takhle to dopadá, když se zliberalizuje něco, co by mělo zůstat pod, řekněme, kontrolou a mělo by to zůstat vedený společensky jako něco společensky nepřijatelného a ne to přijímat. Jo? Jsou to hrozný věci, ale bohužel se stávají a pokud tady LGBT lobby a podobné zájmové skupiny tvrdí, že ti pedofilové nemají nic společného s LGBT a podobně, tak v podstatě veřejnosti lžou, protože jsou to právě ty neziskovky, které je spojují. A ten důkaz je v té stínové zprávě z toho roku 2015. A já osobně proti tomuto budu velice ostře dále vystupovat a budu to odsuzovat, protože ano, ten pedofil, když to zjistí, tak si má najít tu odbornou pomoc, má se o to postarat, pokud nikomu nic neudělá, tak by to od něm ani neměl nikdo vědět a měl by se starat o to, aby prostě žil normálně. To je můj názor na to. Ale aby tady někdo spojoval nebo slučoval takovýhle komunity dohromady, tak už toho bylo dost, protože spousta lidí, Vladimíre, nadává na to nebo označuje i homosexuály, i prostě, jo, že pedofilové a to. Ale oni na to mají právo. Oni v podstatě reagují na to, co je z části pravda. Ano, on jí to mě předkládá. Ano. Takže tam vůbec není čemu se divit. Takže to já jenom jsem pořád přesvědčen, že tady ta propagace pedofilie, tak mě to tam pořád v té hlavě takhle se točí dokola, že to je, protože se tady dělají zákony, dělá se tady všechno proto, abychom tady mohli jednou v budoucnu, až tady nebude ta V4 tak silná zatím, co se týče té migrace, a jak vyhružuje Ursula von Leino, jak to říká Petr Hájek, tak by tady neměli problémy. V Německu možná to je tím, že už tam je judikát. Já si pamatuju, ptám se tě, jestli si na to pamatuješ, jak ten muslim, mu bylo povoleno, aby si vzal asi pátou manželku ve věku asi 9 let, že to je jejich zvyklost, a ten soud to, policie to odložila, že nebyl spáchaný trestný čin, a soud to potom nějakým způsobem řešil a řekl, že musí akceptovat a respektovat zvyklosti jiný entity. No, ono je to tak, že soudy všeobecně rozhodují tak, že v Německu sňatky dětský nejsou povolený. Uzavřít dětský sňatek v Německu legálně není možné. Ale, a to je to důležitý, pokud dotyčný muslim přicestuje a dostane azyl a má nezletilou manželku, která jde s ním, tak
Německý soudy rozhodly a rozhodují i nadále, právě tak, jak ty říkáš, že toto musí být akceptováno, protože je to jejich, řekněme, nějaký kulturní a náboženský a já nevím, jaký prostě zvyk a že jim do toho nesmí být zasáváno. Je to máš, tak? Máš pravdu. Tam se psalo, že on tam byl se 4 ženami od 11 asi do 17 let, když přitom ta 17 letá už měla asi 7letý nebo 6letý dítě a ta pátá manželka 9letá, kterou si vzal někde v té Arábii, já nevím kde, takže má za ním přiletět. A další věc, Zdenku, on na dotaz toho novináře, tento muslim, tak oni se ho ptali, ty novináři, němečtí novináři, já teďka nevím, jestli to nebyl Stern dokonce, který o tom psal, ale nejsem si jistý. Nebo Spiegel, nevím. Z čeho žije? A on říkal, no, kde pracuje? No já nemůžu pracovat, já se starám teď se budu starat o 5 žen a já rozdíluji svůj péči každé, takže to je plno práce a z dávek a všechny manželky dostanou taky ty dávky. Ano. Takže to je něco strašného. Ano. Ano, je to tak, takhle to skutečně funguje. Já jsem dokonce byl jednou, když jsem v roce 2008 přišel do Berlína, tak jsem byl, protože jsem chodil tam i do školy, tak jsem byl jednou vlastně u jednoho Araba doma, to jsem tenkrát věděl houby o tom, co to je multikulturalismus nebo tak. A on měl doma 3 manželky a kolik, 8 dětí. A taky, jak říkáš, jo, ta nejmladší manželka, ty snad nebylo ani 14, jo, to prostě. Ale každá tam měla rozdělené ty svoje úlohy, že jo, úkoly a on mi říkal, že on sice je z Libanonu, ale přišel na syrský pás a nejstarší manželku, že má oficiálně v Německu jako manželku, no a protože mu ty 2 další v té době ještě jako manželky neuznali, tak moje úřady vlastně, protože mi mají stejný příjmení, potom, že jo, potom Arabovi, no tak mu je uznali jako jeho sestry a normálně dostávají všichni dávky. Jo, takže tam se ty zákony tímhle způsobem obchází už velice, velice dlouho. A samozřejmě tímto způsobem je to tam tolerovaný. A teď si Vladimíre vem, že my se tady bavíme o uzákonění manželství pro všechny. A co je zatím? A manželství pro všechny samozřejmě úzce souvisí i s tím, o čem se teďkon bavíme. No, ženstvím třeba? Třeba, protože manželství pro všechny, když bylo v roce 2007 uzákoněný v Německu, tak hned jako první svobodní demokrati, FDP a zelení začali vykřikovat, že když se to jmenuje manželství pro všechny, tak, že je diskriminační, že se můžou mezi sebou brát jenom 2 osoby, ale že to chtějí rozšířit na více osob. A samozřejmě to tam, každá ta politická strana popisovala něco jiného, ale v podstatě, když to shrnu, tak tam byly uvedeny příklady třeba, že i takový bizarnosti, že třeba když důchodci ve stáří, když teda jako přijdou o ty svoje manžely nebo manželky, že jo, a aby nezůstali sami, tak když se sestěhují dohromady, no tak proč by se mezi sebou nemohli vzít a utvořit manželský svazek? Nebo proč by 2 homosexuálové nemohli uzavřít sňatek se ženou, která jim odnosí dítě, že ona by byla máma a oni by byli 2 tatínkové. Takže pozor, manželství pro všechny nemá s právama pro nějakou komunitu, pro homosexuály, lesby nebo pro kohokoliv, ta nemá s právy vůbec nic společného. To je čistě politicko-ideologický projekt, na základě kterého se má změnit definice manželství. Vlastně se má úplně rozmělnit společensky a má nastavit definici úplně novou. V podstatě manželství tak, jak ho známe, nebo jak ho pojímá společnost dneska, tím, pokud se to schválí, úplně zanikne, úplně, a v podstatě dojde k tomu, že
proto se to taky jmenuje manželství pro všechny, že bude tohle manželství pro všechny procházet další progresy, protože ty tlaky těch neziskovek samozřejmě budou stoupat dál, oni musí vyvíjet nějakou činnost samozřejmě, aby měli příjmy a mohli být z čeho placený. Takže manželství pro všechny je věc, která je pro mě osobně naprosto neakceptovatelná. A to z toho důvodu, že ona vlastně bere identitu heterosexuálním párům a bere i identitu všem dětem. Protože když vstoupí heterosexuální pár do manželství, tak se nějakým způsobem identifikuje s tím, že řekněme, založí rodinu, že bude mít dítě nebo děti. A je to pro ty lidi, je to velice, řekněme, osobní záležitost. I díky tomu, jaký společenský význam nebo jaký hodnoty společenský vyznává. A samozřejmě zase ty přívrženci toho manželství pro všechny říkají, ale vždy každý, kdo vstoupí do manželství, tak má děti, někteří tam vstupují i bez toho, že ty děti nemají, ale oni, toto je obrovská manipulace, protože manželství neznamená to, že automaticky ti dva, ten muž s tou ženou, to dítě nebo ty děti budou mít, ale počítá s tím předpokladem. Vlastně to manželství vytváří podmínky a prostředí proto, aby to dítě tam vzniklo v tom svazku, no a aby samozřejmě bylo o ně postaráno, vychovávalo se a podle té definice manželství takovou, jako máme dneska. Ale pokud budeme mít manželství pro všechny, tak samozřejmě tato definice, tak samozřejmě to, o čem jsem teď mluvil, tak padá. Protože ta ochrana nebo to společenské postavení toho manželství s tím teda, že by tam měla být ten předpoklad, že se tam narodí to dítě a tak dále, tak to úplně mizí. Protože dva chlapy a dvě ženský si prostě dítě mezi sebou neudělají. Vždycky je tam zapotřebí někoho třetího. A to už jsme potom i u otázky třeba bioetiky, kdy jedno dítě pro homosexuální pár například může mít prý až 6 biologických rodičů. Což mně přijde samozřejmě až perverzní. Protože pokud uzákoníme něco takového, nebo dáme průchod něčemu takovému, tak já se potom teda ptám, proč nemáme uzákonění třeba klonování. Vždyť je to úplně já to samé. Já na závěr před přestávkou, Zdeňku, já jsem přesvědčený o jedné věci. Základ této civilizace, evropské civilizace, a dá se říct i světové civilizace, z historii 2500 let zpátky, jsou tady civilizace mnohem starší, tak základem byla rodina. Základem toho státu byla rodina, to byl takový základní kámen a na té rodině se stavěly další a další nástavby. Proč říkám rodina? No, protože z té rodiny, tedy muž a žena, máma, táta, vyrůstaly další a další generace, kteří navazovali na tu práci, na všechno, na ten život a posouvali tu civilizaci dál. Ano. A ta civilizace vadí. Současná civilizace vadí. Tak se musí rozbít. Musí se rozbít z toho důvodu, aby se dosáhlo té předpokládané zlaté miliardy. Buď se může vybít válkou, anebo se budou dělat, a to se děje, všechny možné opatření, aby se nerodili děti. Ano. Takže myslíš, že tenhle ten, všechny tyhle, co jsme se teď bavili, že to má tento podtext, anebo to je jenom šílenství doby vymknutý z kloubu? Tak já si myslím, že... Krátce, pak se o tom můžeme ano, dělat. Že ten podtext to má, protože u toho manželství pro všechny je potřeba zmínit ještě jednu důležitou věc, ale tu si zmíníme až po přestávce. Po přestávce, přesně tak.
Vážení přátelé, chytrou čtvrthodinky přestávku. Vy můžete volat na naše známé telefonní číslo ve čtvrt na devět, od čtvrt na devět, 731 720 nebo 731 720 756 nebo psát SMSky. No a protože jsme se bavili o tom, jak funguje demokracie, tak si to dáme od Karla Kryla. Krásná písnička. Je po přestávce, jak jste jistě zaregistrovali. A ještě jednou vítám u nás ve studiu Zdeňka Chytu. Zdeňku, vítej. Děkuji za pozvání ještě jednou a přeju hezký večer. A máme tady už nějaké dotazy, ale já bych rád, aby si ještě bychom probrali dvě důležitá témata. Mm-hmm. Za prvé definici to manželství pro všechny. Co to tedy znamená, co by hrozilo? Ano. Tak tím, že to je čistě politicko-ideologický projekt, tak jak jsme se bavili o definicích, tak samozřejmě by nám tady vznikl z rodičů možnost, že by tu byl tatínek a maminka, což je samozřejmě z biologického hlediska naprostej nesmysl a to už se dostáváme právě do těch struktur té ideologie, kde ve spojitosti s genderovým mainstreamingem potom už to dopadne tak, jako je to na západě, v Německu, jak jsme si tu prezentovali tu učebnici, tak, že v podstatě rodičem může být kdokoliv, bez ohledu na pohlaví, bez ohledu na sexuální orientaci, bez ohledu na cokoliv. V podstatě skončí otec-matka. A skončí otec-matka a potom tady máme ty modely rodič 1, rodič 2, takzvané zavádění genderově neutrálního jazyka. A pozor, co to znamená pro většinovou společnost? Pro většinovou společnost to znamená to, že bude moct tak akorát zavřít pusu a držet krok, protože jakákoliv kritika nebo jakékoliv tradiční vychovávání dítěte, řekněme, postavený na těch křesťanských hodnotách, prostě bude tabu, bude kriminalizovaný. Ano. A toto je naprosto nepřijatelné. A toto oni chtějí prosadit. A toto oni samozřejmě chtějí prosadit. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i vašeho hosta, Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Prosím vás, já bych měl pro vás jednu takovou věc, kterou bych vám chtěl dát argumenty k dispozici. Uh-huh. A potom bych potřeboval, abyste mě pomohli oba dva. Tak prvně rychle k té věci. Jestli si vzpomínáte, tak já jsem vám slíbil a to vám taky dodržím, že dělám teďka tento měsíc statistiku ohledně České televize, o její účasti, kdo tam jak vystupuje. Ano, a tak. Ano, to jste říkal. Určitě vám to dodám, na to se spolehněte a na to se těšte, to je katastrofa. Mm-hmm. No ale když se na to teďka dívám, tak musím vám zaregistrovat zajímavou perličku. Oni tam mají stejně jako vy, takové pořady s interakcí, ono to vypadá noblesně, že tam může zavolat každý. Je to takové zajímavé, že zatím tam vždycky psali jedni a ty samý lidé, většinou Tomáš, ještě jedna nějaká stečna, ale vždycky jako jenom tady tyto, to je takové zvláštní, a vždycky takové otázky, které se tomu redaktorovi hodí. To je domluvené. No, jasně, no a kdyby vám náhodou někdo na to chtěl argumentovat, že není, že oni jsou, že tam už, jako, že oni jsou nějak vyvážení. Já jsem tam zaznamenal jednu takovou krásnou věc. Oni už jsou tak blbí, že si ani na takové věci nedávají pozor. Když jim tam teďka nějaký ten posluchač napsal nějaký svůj vlastní dotaz, tak ten redaktor okamžitě reagoval. No a já mám na tady toto připravené, tady tyto podklady. On je tak blbý, že on to ještě práskne. Mm-hmm. Takže jenom, abyste ještě tady toto mohl použít. Jako, použiju. Ta Česká televize je úplně vymatlaná. No ale každopádně, ještě teda bych vás chtěl poprosit, a to už budu poslouchat v rádiu. Já teďka v poslední dobou se už radši ani nezúčastňuju nějakých těch diskuzí, protože to je katastrofa, co na tom internetu teďka je. Mm-hmm. Hlavně proti panu Okamurovi a tak. A když jsem aj viděl třeba teďka ty nenávistné komentáře na vašem druhém alternativním streamu, co vy máte, no jako je jich tam jenom pár, pan Martin Dukát se snažil tam reagovat, ale jako pochybuju, že oni pochopí, jo, jako že on prostě jak on to myslel. Prosím vás, mohli byste mě třeba oba dva dát nějakou naději, nějaký nový impuls k tomu, abych věřil tomu, že není tolik blbců, kteří doopravdy tady tomu mainstreamu a tady tomuto, aj tady té genderové
blbosti, prostě, že tomu všechno propadají. Já začínám už pomalu fakt věřit tomu, že ti lidi normální nejsou. Tak jenom jestli byste si mě to nějak vyjádřili a nějak mě dali naději. Děkuju vám, nashledanou. Nashledanou. Tak jestli dovolíš, určitě. Pro posluchače, našeho pravidelného posluchače, podle sociologa Petra Hampla, a taky jsme se už o tom tady spolu bavili s Petrem Hamplem, tak tato skupina čítá zhruba 7 až 10% lidí, kteří se neustále prezentují, z toho je určité procento lidí, kteří to mají jako pracovní činnost. Pozná se to, a ty mají třeba 20 niků. A pozná se to podle, ty odborníci to poznají podle slohu, podle způsobu. Takže ti slušní lidé do těch diskuzí píší poměrně málo, a to z jednoho důvodu, protože se nechtějí nechat, nebo nechtějí se stát terči nenávistných odpovědí a nenávistných urážek. Každého člověka, když o sobě čte anebo slyší nějaké výblitky, já bych to tak řekl, tak se ho to dotkne. Takže z toho prostého důvodu tam ti lidé málo volají a jsou tam slyšet jenom tyhle ty žvouní a tyhle ty lidi. Dokonce podle oficiálních statistik přestává mainstreamovým médiím věřit stále víc a víc lidí a obrací se na alternativy různého typu. A těch procent už je 30% všech respondentů neboli konzumentů médií, ty, co čtou, poslouchají, tak 30% nevěří. Ještě před asi 5-6 lety to bylo okolo 12%. Takže ta naděje tady je, že čím dál tím víc lidí prozře, otevřou se jim oči a nesmí se to vzdát. A poslední věc. Mě zavolala, nebo napsala jedna paní krásný mail, a já jsem ho chtěl číst pondělí, ale řeknu ho teď. Ona mi napsala, když začali první obrozenci používat češtinu a prosazovat české zájmy a češtví, tak se jim celé Rakousko-Uhersko smálo. Postupem času se k ním přidávaly další a další veličiny, až to dopadlo do třetí fáze, kdy vlastenectví bylo normou, a ti, kteří byli proti němu, tak byli na okraji společnosti. A já věřím, že v postupem času to dopadne u nás i taky, tak jak to dopadlo při tom národním obrození. Takže my se snažíme působit něco, co ty obrozenci. Tak Zdenku, prosím. Tak, já jenom k té naději, tak já se tady odpovím na tu otázku týkající se toho genderu, když pan posluchač na to narazil, tak naděje tady je. Lidi samozřejmě, spousta lidí opouští ty skupiny diskuzní, mě píšou opravdu denně desítky lidí, já to nebudu komentovat, já na to nemám nervy, já už to nemůžu číst, což je samozřejmě přirozená reakce těch lidí. Ale teďkon k té naději. Nezisková organizace Jsme fair, která účelově vznikla proto, aby veřejně předložila ten návrh manželství pro všechny a prolobovala ho přes Českou televizi, veřejnoprávní média a tak dále a tak dále. Mimochodem je to Sorošova neziskovka. Ano, jako všechny. Jako všechny. Tak ta neustále tvrdila a dokonce i dodnes tvrdí, že většina občanů České republiky je za manželství pro všechny, je tedy za nesprávně interpretováno za manželství stejnopohlavních párů. Jo? Protože to manželství pro všechny jsme se bavili, to je samozřejmě, to bude procházet dalšíma a dalšíma vývojema. A Česká televize minulý týden musela přiznat, že opak je pravdou, protože ten tlak zřejmě už je veliký, a zveřejnila statistiku, kde, a teď posluchači poslouchejte, podle tedy výzkumu České televize, myslím, že STEM to pro ní dělal, je 47% podporuje manželství pro všechny, ale 48% je proti. O 1%. Oni to zakamuflovali právě tím 1%. Ale já vám můžu říct vlastně
i když nedělám žádný sociální průzkumy, tak tím, že máme určitou sledovanost a tak dále, Vladimír to zná, tak můžu říct, že většina lidí, opravdu drtivá většina lidí je proti uzákonění manželství pro všechny. Protože tam samozřejmě jde o tu identitu, o to sebrat vlastně dětem nebo rodičům identitu jako matka a otec a přetransformovat ji v podstatě v to, co jsem říkal, že každý může být vším, a to je prostě pro mě naprosto neakceptovatelný. Takže ta naděje tady je, stále většina lidí má ještě zdravý rozum, i když to nedávají veřejně najevo, a já doufám, že manželství pro všechny neprojde, ale pozor, tady nebude důležitý jenom, aby neprošlo manželství pro všechny, tady bude i důležitý to, aby se do ústavy manželství zanesla definice jako svazek muže a ženy, aby se tam zavřela závora těm neziskovým organizacím a toto téma se konečně utnulo, s tím, že potom samozřejmě časem potom dojde zase k tomu, řekněme, tomu zakopání trošku toho příkopu mezi tou společností, protože tohle je téma, který neuvěřitelně štve společnost proti sobě. No, no to je celkem logický a tam je ještě další věc, která se tady musí zaznít. Cílem globalistů je, aby se nerodili a nebyli vychováváni nebo vychovávány děti jako Češi, Němci, ano, Britové, Rusové, ale jako Evropané. To znamená, aby sebrali děti rodičům a přivlastnili si je, protože počítají s tím, že vznikne ten nadnárodní superstát, jo, já tomu říkám Eurosajus, a ten potom ty děti bude dirigovat už sám. Eliminovat, v podstatě to je snaha. A manželství pro všechny je jedna z takových dílčích cílů k tomu, aby ty děti ukradly vlastním rodičům, a nejenom to, aby je postavili proti svým rodičům. Ano. Proto tady máme tu linku, kdy děti telefonní, kdy můžou práskat na své rodiče. A děje se to, volají tam, ano, děti. Ano. To je všechno snaha o to, aby se evropská civilizace za prvé zotročila a za druhé, aby zanikla. A právě tím, jak jsi říkal, že už to 1% je proti, tak já věřím, že za nějaký čas toho bude ještě víc. A čím víc tady bude těch Prague Prideů a tady takových podobných věcí, tím ti lidé budou radikálnější. Konec konců, Zděnsku, krásný průzkum bojem jsme viděli při dvojích prezidentských volbách. Ano. Přes ohromnou podporu Schwarzenberga vyhrál Miloš Zeman. Přes ohromnou finanční, šílenou finanční, říká se, že přes 100 milionů to stálo od těch neziskovek Drahoše, vyhrál Miloš Zeman. Pud sebezáchovy ještě nevymizel. Tak. A já jsem přesvědčen o tom, že ten pud sebezáchovy s tím narůstajícím tlakem bude narůstat taky. Samozřejmě, protože my to je to otázka té identity. Co dělá Evropská unie? Evropská unie chce vzít identitu členským státům. Tenhle systém chce vzít identitu rodinám, identitu rodičům, identitu dětem. Samozřejmě, protože tam je ten genderový mainstreaming, který se podsouvá po těch škol. Dobře je to popsaný v té Istanbulské úmluvě. A samozřejmě, pokud nabídnete dítěti, nebo ho vychováváte od školky, že může být čím chce, jakýhokoliv pohlaví, jakýkoliv sexuální orientace, no tak to dítě je potom duševně zmrzačený. Ano, ono je vykořeněné. Ano, ano, ono neví, kam patří, ano. Ono se neumí zařadit. A to potom je ten důvod. 40% dětí v Anglii tímto trpí. Jo? A to je ten důvod. Prostě jde tu pořád jenom o tu identitu, o nic jiného. Jde to o to, aby se zničila Evropa jako, ano, hrdý, svébytný, svéprávný kontinent lidí nebo civilizace evropská,
kteří vědí, za co bojují. Chtějí zničit Evropu tak, protože co si budeme povídat? Podívejme se na příklady třeba v Jižní Americe. Tam si zvolili demokraticky prezidenta Lulu, ale ten zakazoval těžení velkým korporacím americkým deštní pralesy, tak ho dali do vězení asi na 33 let a dosadili tam prezidenta Bolsonara a ten jeden z prvních těch svých ediktů, že podpořil ničení, další ničení těch amazonských deštných pralesů. Takže Jižní Evropu, Jižní Ameriku už mají. Ve Severní Americe probíhá podle pana Doležala, příští týden na to budeme hovořit, neustále občanská válka mezi Donaldem Trumpem a Deep State. Takže to je, Evropa je zatím jediný kontinent a především střední a východní Evropa, její část, tak který se tomuhle tomu zotročení brání. Proto jsou všechny tady ty manželství pro všechny, Prague Pride a tyhle ty věci. Takže takhle asi. Teď mám SMS-ku a pak se ještě dostaneme k jednomu tématu, který jsme neprobrali. Tak moc zdravím, pánové, a děkuji Zdenkovi, je úžasný. Dva dotazy. Proč už dávno Arabáši nezaútočí na ten Pride? Být v jejich kůži, jdu na ně. Proč na ně nezaútočí? Tak je to deštěné jedna otázka, tak podle tebe proč zatím na ně neútočí? Tak protože to zatím není v jejich zájmu, protože jich tu za prvý není tolik, aby na sebe takovýmhle, řekněme, radikálním způsobem ještě poukazovali. A za druhý Arabáči, nebo řekněme ti muslimové, kteří mají politické ambice hlavně, bavíme se teda v oblasti politického islámu, tak oni to nemusí řešit toto nějakým násilím. Ono, až jich bude dostatek, a vidíme to právě i v Anglii a tak dále, tak si udělají svoje strany politický, začnou se politicky vměšovat, no a budou si to prosazovat bez toho, aniž by tekla jediná kapka krve. Proč ani nezaútočí? Protože tyhle Prague Pride bijou na jejich stranu. A protože oni potřebují, aby se ujali moci, Zdenku, chaos a rozmíšky, rozdělit společnost, divide et impera. A toto jim napomáhá, proč oni by na to chodili, když až, jak si říkal, politicky přezvezmou moc, no tak se s tím vypořádají. Tak hlavně jim to i vyhovuje na jednu stranu tím právě v souvislosti třeba s těma dětma, že jo, ta liberalizace, snižování té hranice věku pro sex a tak dále, tyto snahy všechny, kdy to jim nahrává do karet. Přesně takže tak. Proč oni by útočili? Ano, že? Ano. A druhý dotaz tady je, údajně chtějí v Berlíně znárodnit zahrádkářům pozemky a stavět tam byty pro migranty. Projde jim to, nebo se to neodváží? Díky moc, Petr z Prahy. PS, super vysílání, pánové. Díky. Já jsem o tom četl. Ty snahy tam jsou. Já nevím, jestli nějak berlínský senát v tom něco podnikl, že jim to vyvlastnili, nevyvlastnili. Zatím ty zahrádky, které teda já znám, tam jich je spousta, těch kolonií, tak zatím stojí. Já vím, například si vzpomínám tyko matně na jeden případ, už nevím, z jakého města byl, ale že oni tam vybagrovali kus hřbitova a tam na ten hřbitov, na ten kus vybagrovaný, postavili normální kontejnery a ubytovali tam migranty. Byl z toho tenkrát skandál, jo. Takže to, co se honí v německých hlavách a ty nápady, jaký oni tam mají, to je prostě každý den něco a něco prosadějí, něco neprosadějí. Tak o těch zahrádkách vím. Hamburku, jedna naše posluchačka. Tam žila, já nevím, x desetiletí, měli zahrádku. Teď už se odstěhovali do Česka, protože tu zahrádku jim sebrali s tím, že se tam budou stavět byty pro migranty. To bylo Hamburg. Nevím, jak u vás v Berlíně, ale tyhle ty věci se dějí. Ano. A navíc, Zdenku, posluchač Luděk, který volal, tak ten nám v jiném pořadu říkal, že v Brně
byly stará kasárna, která armáda opustila, budou se tam stavět 300 bytů. Hmm. On se o tom dozvěděl, tak se tam šel zeptat, jestli by tam nemohli dostat byt, a aby se to staví město. A bylo mu řečeno, že tam to není, jsou byty určené pro obyvatele Čech nebo Brna, ale že jsou to byty pro budoucí migranty. Je to katastrofální. Takže to je katastrofální, opravdu. Vemu další dotaz. Dobrý večer od Báry, ještě k duchovým aktivitám. Průvod je průvod, ale zapomíná se, že to byl festival od neděle do neděle. Napočítal jsem 140 akcí. Zahájení a konec s bohoslužbou. Náborové sedisko každý den. To vše někdo musel zaplatit. Děkuji oběma za zajímavý večer. Zdraví Bára. Tak ano, byl to duhový týden, já to zjednoduším. Bylo to pásmo několika akcí, ten duhový pochod, ten Prague Pride, ten byl jenom vyvrcholením. Tam se samozřejmě toho konalo spoustu. Ono i třeba v Berlíně je to vždycky pásmo jednoho týdne. A tohle to financují všecko samozřejmě neziskové organizace. A pokud se lidi zajímají, tak většina těch neziskových organizací na svých webových stránkách má ty svoje donory, takzvaný. A setkáváme se tam třeba u Český ženský lobby a Jsme fair, se tam setkáváme s dárci. Samozřejmě dotace z Evropské unie, potom norský fondy. Hodně. A samozřejmě Sorosova Open Society Foundation. To jsou tři takový zásadní a hlavní vlastně sponzoři těchto akcí a těchto neziskovek, který najdeme téměř u všech. Jo, plus potom některý, že jo, berou i státní dotace a tak dále, ale třeba neziskovka Jsme fair nebere státní dotace, ale ta vysloveně funguje pouze ze zahraničních peněz. Jo, tady by bylo dobrý, kdyby opravdu se posluchači a vůbec lidi zamysleli nad tím, jak je možný, že nám tady je financovaná ze zahraničí takováhle propaganda. Ze zahraničí. Zahraniční peníze ovlivňují vlastně mediální prostor a tak dále a tak dále. To je šílený. Ano, je to šílený. A potom mi někdo řekne, že jsem pro ruský aktivista. No, tak a že beru peníze od Putina. No, jo, to by to říkají taky. Jo, ty jsi taky. Aha, no, ono to je normální, tohleto. Já bych řekl ještě jednu věc. Tady se zapomíná na to, že většina těchto fondů domlouvá americká ambasáda. A kdo to domlouvá? No CIA. Tam nejdou ty ambasadoři nebo ty lidi. Tam jsou pracovníci CIA a ty to všechno domlouvají. A přes ně jdou ty peníze a některé jdou i z peněz přímo té ambasády pražské, tedy z americké peníze. A ještě jednu věc. Jak si říkal, že dostávají podporu. Primátor Hřib se vyjádřil, že podpořil Prague Pride město 800 000 korunami. Takže to je paráda. Máme tady k tomu ještě další téma, ale já si myslím, že to je hovoří úplně za všechno. A aspoň víme, co jsou Piráti zač. Ano. Tak já jsem panu Hřibovi, já jsem se ho zeptal na Twitteru, když tam psal, teda jak tam vyvěšoval na tom na radnici ty duhové vlajky, tak já jsem se ho zeptal, když teda podporuje ty práva a těch menšin, když se jim tak zaštiťuje, jestli teda, když se tam ta pedofilní komunita také oficiálně přiřadila do toho Prague Prideu, jestli i pro ně teda jako bude lobovat jednoho dne třeba, aby mohli mít dětský sňatky. No, neodpověděl. Říkáš, no, neodpověděl, ale na Facebooku napsal, že on má 3 děti, takže takhle. Jasný. Další telefonát. Stíšte si rádio a můžete hovořit. Dobrý večer. Jo, dobrý večer. Vladimír Ostrava. Já jsem tady chtěl prezentovat trošku jiný názor na pojmy, které se tady užívají, jako je pedofilie a tak dále. Jo. Chtěl bych upozornit na jednu věc, že jakákoliv filie znamená obdivu,
obecně. To znamená, jestliže já mám rád knihy, tak jsem bibliofil. Jestliže mám rád řeckou kulturu, tak jsem helenofil. Jestliže mám rád Rusy jako národ, tak jsem rusofil. Já bych vás prosil o zkrácení, my jsme dost vzdělání, takže to známe. Jo. Já bych vás prosil o dotaz. Tak jsem pedofil. Tak já se omlouvám, ale my tady nejsme zvyklí na Svobodném rádiu a hlavně ve studiu Beta, aby nám tady dělali lidi přednášku, protože my jsme tady, aspoň si za to považujeme, dost vzdělaní lidi, abychom věděli, co to je filie a jak dál a fobie a rozdíly. A jestliže si pán posluchač vede neustále svou a otázku nám nedává, tak si plete zásadní pojmy a dojmy. A chtěl bych to mu vzkázat. Tento část pořadu se jmenuje pořad interakční. To znamená pořad otázek a odpovědí a ne koo referátů, aby nám tady dávala referáty. Na to my tady zvyklí nejsme a tolerovat to nebudeme. Na to jsou jiné pořady. Tak, já jenom k tomu poznámku. Já vím, kam pán mířil. On samozřejmě měl pravdu, protože my nejsme hloupí, jak řekl Vladimír, ale tady nejde přeci o to, jestli má rád nebo nemá rád děti. Konec konců, kdyby měl být pedofilem určen každý člověk, který má rád děti, tak by museli být pedofilní úplně všichni rodiče svých dětí, který je mají rádi. No jistě. Pedofilie se vyznačuje hlavně tím, že ten člověk je sexuálně přitahován dětmi. A tak to je i v naučném slovníku. A vyučuje se to i na lékařské fakultě, vyučuje se to na filozofické fakultě a je to všeobecně známý a užívaný pojem. A aby nám tady někdo říkal, že jestliže je, má rád z Řecko, je helenofil, jo, tak mě to uráželo teda. Jo. Nezlob se na mě, mě to uráželo. Takže omlouvám se, další dotaz. Omlouvám se, že ještě i píšu, ale mám negativní myšlení třeba i díky tomu, že našeho pana Okamuru zažaloval nějaký web Hlídací pes CZ za to, že se o nich nějak vyjádřil na svém vlastním Facebooku. A městský soud nařídil panu Okamurovi, aby se jim omluvil. Co teď s úctou Lubor Pešek? Jestli jste četl reakci Tomia Okamuru, tak on se vyjádřil v tom, že si za svými slovy stojí a omluvot se nebude. A to je asi všechno, co ten soud může udělat, protože Tomio Okamura by musel být zbaven imunity. Tak. Máš k tomu něco zvuku? Řekl jsi to naprosto vyčerpávající. Tak jenom doplním další SMS-ka a měli byste o tom informovat posluchače, že Slovensko ústavní zákon o rodině přijalo a byl to jeden ano. z nejhlavnějších důvodů ostřelení Fica. Pavel Sturnova. Máte pravdu a nejenom to. Slovensko jako jediný zatím stát v Evropské unii, pokud já mám informace, možná se mýlím, ale vím, že Slovensko odmítlo Istanbulskou úmluvu. Ano. Já to trošičku rozvedu. Slovensko ji odmítlo a Polsko ji sice přijalo, ale vynutilo si výjimky s tím, že oni tam odstranili ty genderové pasáže veškerý a vlastně veškerý obsah, který útočil na, řekněme, ty tradiční hodnoty, když to řeknu zjednodušeně. Na polský katolicismus. Tak, takže ji osekali tak, že v podstatě ji přijali a nepřijali. Jistě, protože správně to říkal prezident Miloš Zeman, že většinu z těch zákonů na ochranu násilí domácího a proti ženám a tak dále máme zakotveno v našem právním řádu, takže nemusíme přijat nebo přijímat nějakou Istanbulskou úmluvu, protože ta Istanbulská úmluva ta o těm domácím násilí a těch právech, je, tak to je jenom ta vomáčka. Tam hlavní byly právě ty body, které nám sem nutili přijmout všechny migranty jako legální, to za prvé, a za druhý,
dávali vznik neziskovkám, které by mimo soudní moc a státní moc rozhodovali o tom, jestli děti odebrat nebo neodebrat. Ano. A v podstatě se tady jednalo o legalizaci kradení dětí. To byl hlavní důvod Istanbulských úmluv. Tam to ostatní byla jenom taková vomáčka, kterou stejně mají všichni v tom. Ano. Máš k tomu ještě něco? Jenom krátce jsem si teď vzpomněl v souvislosti s Istanbulskou úmluvou. Tady jsme na tu otázku, pardon. Že Slovensko přijalo ústavní zákon o rodině. Tak, to mám komentovat. Já myslím, že oni nepřijali ústavní zákon o rodině, že oni právě přijali, tu definici toho manželství, že je mezi manželství je mužem a ženou. Ale jestli to dali do ústavy, já o tom nevím. Jo, to tam mají, to vím já, protože to říkal, když jsme byli na tom Velehradě, tak tam byl ten slovenský advokát a ten to tam zmiňoval na té besedě, ale jestli tam mají něco, protože já vím, že u nás třeba pojem rodina není právně definován. U nás. Tam jste, někdo to navrhoval, a ku podivu to navrhovali KDU ČSL, aby se do ústavy zakotvila definice rodiny a právo na rodinu, takovou, jak z křesťanských tradic známe. A podpořil to SPD, pokud vím. Podpořili to, pokud vím, KSČM. A to bylo všechno, takže to neprošlo na jednání a vůbec se o tom nebude hlasovat. Neprošlo to zkrátka. Ale mě by zajímalo, že tady píše posluchač Pavel z Turnova, že to byl ten důvod odstřelení Fica potom po té Kuciakové aféře a ty vraždě. To já nevím. Já jsem tu politickou situaci na Slovensku nesledoval zase až tak, protože já jsem se s těma slovenskýma zástupcema setkával vlastně při těch akcích, co jsme měli u nás. Ale je to možný, protože ta liberálně progresivní lobby, která tady je opravdu velice silná. My to konec konců vidíme i na těch demonstracích, třeba Milion chvilek a tak dále. Já bych jenom řekl ještě jednu věc k tomu, proč byl odstraněn Fico. Premiér Fico byl zásadně proti migraci. A víme podle dalšího jednání nebo vystupování, že jeho zástupce nebo nástupce Pellegrini už je daleko vstřícnější, a takže tam je už vstřícnější premiér a vyloženě promigrační prezident. A to je dost nebezpečná dvojka, tandem. Jak to vidíš? No, je to tak, jak říkáš, samozřejmě. Tak, ale protože teďka nejsou dotazy, tak my jsme se ani neprobrali, nestačili jsme probrat ještě jedno téma. A je to téma, které je velice současné, a to je téma toho klimatologického šílenství, ano, a té nové Johany Sarku. Takhle Gréty z Norvége. Ne, ona je Švédka, ne? Nebo Švédka, to je jedno. No, ale je to. Oni z ní dělají úplně novou Johanku Sarku. Jo. Tak. Dělají z ní, podle mě, mého názoru. Jedny noviny říkají, že má Aspergerův syndrom, druhý, že je autista. Každopádně je to duševně nemocný člověk. A tak. Z něj oni v rámci gender politiky udělali ikonu a modlu a všechno se točí okolo ní. Jak to vidíš ty, Zdenku? Tak je to samozřejmě tak. Ona je v podstatě vybranou ústřední a mediální a společenskou postavou v otázce boje proti klimatu, kde teda působí v rámci organizace, takzvaný organizace Fridays for Future, Pátky pro budoucnost. Mimochodem, teď jsme měli taky dva studentíky český na iDnes. Já ti to, když tak, Vladimíre, přepošlu, to je něco tak srandovního. Ale je to tak a jak všichni víte, nebo jste zaznamenali, tak Greta se vydala na ekologickou cestu na klimatický summit OSN do New Yorku. A já jsem dneska, Vladimír, tu zprávu četl taky, já jsem dneska na Focus Online německým četl zprávu,
kdy i německý mainstream napsal a přiznal, že tato ekologická cesta je ve finále nebo ve svém důsledku naprosto neekologická, protože kdyby milá Greta nasedla do letadla a jednou přeletěla oceán, tak by pomohla životnímu prostředí víc, než... Tam psali, že zanechala by menší stopu na životním prostředí. Ano, než když se rozhodla pro tento neekologický a nelogický kousek. Poněvadž v konečném důsledku veškeré přípravy a všechno kolem té její cesty, tam bylo zapotřebí 6 vlastně přeletů letadly, místo jednoho, když tak Vladimír to může rozvést, ale já jenom z té stránky toho německého pohledu musím tedy ještě doplnit o informaci, že na toto poukázali právě kritici Gréty a ten tlak nebo ty informace se šířily tak rychle, že nakonec mainstreamu nezbylo nic jiného, než teda taky o tom začít psát, takže je z toho takovej srandovní povyk po Německu. Tak já jsem četl nejdřív, že Zdenku, že od starého námořníka, staršího chlapa, byl tam vyfocený, známý mořeplavec český, tak on tam říkal, že už jenom výroba této kevlarové jachty, která je na vítr na nějakou vodní turbinu, tak zatěžuje životní prostředí tak moc, jako kdyby tam letělo 10 těch jumbo jetů. Jo. A to je jedna věc. Druhá věc. Oni nejdřív tam museli to lítat vyjednávat, to si správně říkal, ale protože na té jachtě, kromě Gréty a jejího otce, tak na té jachtě je ještě syn někdejší monacké kněžny Grace, takže to je VIP osoba a je tam kapitán a podle kapitána, kterého se radioaktivně ptali, tak až přijedou do toho New Yorku, tak tam musí přilítnout letadlo s novou posádkou, která tu jachtu zase odveze zpátky do Evropy a ty původní posádka, teda ten Prince nebo a ten kapitán a další, tak ty poletějí taky domů. Ano. Takže těch letů tam bude mnohem a mnohem víc. A tedy na další věc je ta, že podle Farplánu by ta Greta měla potom odjet někam do Jižní Ameriky na nějaký kongres zase. A jak tam pojede? Asi letadlem, ale i kdyby neletěla do Jižní Ameriky, tak to ta jachta pro ní zase popluje zpátky, aby jela zpátky. Ne, to poletí letadlem. Přesně tak. A další věc. Já jsem četl už předtím zprávu z Jenku, že největší, když jsme u toho moře, tady jsou nějaké tam, že oni chodí na velkou a vůbec na WC, chodí do kýble a do moře. Jo, to tam psali taky, tam, ano. No, takže to jsou prkotiny, že jo, tohle to v tom moři se to ztratí. Nehledě na to, že jestli pak víte, kolik stojí lejno vedli, víte, kolik váží plejtváka obrovského, to váží okolo 600 kilo, jo. To jsem se taky někdy došel. Takže to je jedno, ale že to je jenom humbug, Zinku. Je to samozřejmě obrovská propaganda a můžu teda říct, že já se stýkám s hodně negativníma názorama tady na, ne na Gretu jako takovou, ale na tu ekologickou politiku z řad Němců, protože Němci začínají, si myslím, pomalu, ale jistě chápat, že opravdu tyhle ty nápady, ať už je to ekologie, přistěhovalectví, já nevím co všechno, takže opravdu stojí neuvěřitelné peníze. A já jenom prozradím, že do dnešního dne bylo například do genderových neziskovek v Německu nalito 200 milionů euro. Jenom do genderovin, jenom do propagace naprostýho nesmyslu. Jo, takže to samozřejmě... Já jsem četl takový článek nějakého klimatologa,
který podle vědecky toto dokládal, šel až do druhohor, třetíhor, prvohor a zjistil, a ne zjistil, to tam popisoval, že tyto teplotní výkyvy tady byly, i když tady vůbec lidi nebyli a nevyráběli skleníkové plyny, ano. Vůbec nejvíc CO2 bylo ve druhohorách, kdy žili největší dinosauři a rostly největší rostliny a že to záleží na slunci. Na rozpínavosti. Na rozpínavosti slunce, na tom, jak se... Takže a tohleto je jenom další, za prvé kšeft. Tak to rozhodně. Šílený kšeft. Hmm. A za druhý další oblbování a lidí a snaha o zotročování lidí na světě. Ano. Nic jiného to není. Vladimíre, určitě my, co jsme chodili do základní školy, tak si pamatujeme na začátky 20. století, na dobu parních strojů, na dobu uhlí a v té době vlastně se všechno vypouštělo bez filtru, bez čehokoliv do ovzduší. A kdyby podle toho, co nám dnes říkají tito takzvaní environmentalisté, tak už by země a celá ekologie musela dávno zaniknout. Nezanikla, ta planeta si s tím samozřejmě poradila a jak říkáš, je to všechno jenom o neuvěřitelně obrovském biznise. Místo toho, aby se tady řešil palmový olej, vykácení těch deštných pralesů, znečišťování oceánu a tak dále, těch opravdu zásadních věcí, tak se tady řeší dieselový, benzínový motory, elektroautomobily a já nevím, co všechno a jako je to neuvěřitelně. Stejně, jenom k té ekologii ještě, pokud by Německo dneska zastavilo veškerý provoz benzínových a dieselových aut a v podstatě by začalo a udělalo by další kroky, teda aby bylo na tý nulový CO2, tak by se v celkovém objemu na celou planetu vlastně CO2 snížilo jenom o 0,02%, protože největšími znečišťovateli... Ano, protože největšími znečišťovateli jsou samozřejmě země třetího světa, Indie, Asie a tak dále a tak dále a tam my nemáme vůbec na to žádný vliv. To je přesně ono. Spojené státy, Asie, Afrika, nikde se na to nekouká. Teď nakonec Spojené státy nepodepsali před lety Kyotský protokol o vypouštění skleníkových plynů. Donald Trump odstoupil od Paříže, od pařížské úmluvy a tu podepsala Čína, ale přitom na tom kašle, protože je největší znečišťovatel. Ano. A na další, podívejme se, že se vůbec ekologie nedodržuje v Africe. Naprosto vůbec. Ne, tam se to rabuje. Tam se to rabuje, přesně tak. Hmm. Takže máme tady telefonát ještě před koncem, tak já ho vezmu. Dobrý večer. Haló? Ano, slyšíme se. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Já, dobrý večer. Marek, velice vás zdravím, oba pány, a chci se vašeho pana hosta zeptat, zdali v německy mluvící oblasti existuje něco podobné jako parlamentní listy, respektive alternativa, jako jste vy. Jo. Děkuju za odpověď, děkuju. Děkuju za otázku, naschle. Ano, existuje. Takový nejvýznamnější noviny, který dokonce vychází i v tištěný podobě, tak je Junge Freiheit se jmenují. Mladý čas. Ano, ano. Potom, ne, Freiheit je svoboda. No, jo, vlastně ne, já jsem se rozpomněl. Mladá svoboda, no. Ano. Potom, nebo mladí svobodní. Tak, můžeme to taky tak přeložit. Ale každopádně ještě je tam na internetu Freie Welt, celkem velký médium alternativní. Potom je tam, já si to nikdy nezapamatuju, oni, to je zajímavý, ty noviny a vůbec celý ten web má jeden bývalý, tuším, že politik už, nebo senátor, nevím přesně, ale je homosexuál. Je těžce konzervativní a teda ten leze těm zeleným a těm liberalistům na nervy úplně strašně.
ale teď konci já latinu neumím, perennis něco. Něco je předtím, nevím. Zkrátka existuje. Ale je to taky hodně veliký, ta alternativa je tam dost veliká, no samozřejmě se snaží jí šlapat po krku. Například, když mají weby, tak samozřejmě každý to médium nebo web musí bez něčeho živ, že jo, reklamy a tak dále. No, třeba takovej Google, ten to vypíná, ruší slovy a tak dále. Tam je to úplně jiný, jo. Tam už opravdu ta totalita je úplně v tomhletom směru na... Ta už předčila i to, co tu jsme my měli před 89. Ale jsou, držej se a informujou. Takže jsou, ano. Nevím, jestli tam je nějaká televize, myslím, že televize nebo ani rozhlas tam snad není takové, jako je třeba Svobodný rádio, ale což je škoda, ale možná, že se mýlím, že někdo má nějaké zkušenosti. Já vím tady o těch třech, které jsem zmínil. Tak, protože už máme 21. hodinu, příš poslední dotaz svému tady. Dobrý večer vám oběma. Zajímavé, ale děsivé téma. Dotaz od tématu. Opravdu Němci rezignovali na to, co se u nich děje? Nebo je ještě nějaká šance, že se probudí? Píše Jana z Pardubic. Já si myslím, že se neprobudí. Tam totiž to k tomu probuzení u těch Němců, kteří se probudit chtěli, tak už došlo. A ti, co se takzvaně probudit nechtějí, tak oni se ani probudit nemůžou, protože oni prostě tomu věří. Oni prostě tomu věří. A to je u těch Němců, bohužel, u té většiny je to tak, že oni jsou opravdu už tak politicky, když to řeknu ošklivě, vymaštěný, že tam už není záchrany. Jo. Tam, jak já to opakuju pořád, tam, jestli má někdo naději na změnu, tak je bývalý východní Německo, ale jako ten západ, ten může člověk zapomenout. Ano, bývalým NDR, tak tam suverénně v předvolebních teďka preferencích vede AFD. Ano, ano. Jo, suverénně. Ano. Takže, a dokonce jsem Zdenku, to se tě ptám úplně naposledy, slyšel, že už se tam objevují hlasy v NDR bývalém, že by se zase měli od spolkových zemí původních odtrhnout. Ano, tak není to hlas hodně hlasitej, ale opravdu zaznívají oni konec konců třeba takový Sasko v roce 2015 se chtělo úplně trhnout od Německa kvůli migrační krizi, Bavorsko, tam to zaznívalo taky docela dost hlasitě, ale co se týče toho východu, tak ano, prostě zaznívá to, jde to pomalu nahoru, ale zaznívá to. A já jenom ještě, jestli můžu, poslední věc, já jsem jel dneska autobusem k tobě, Vladimíre, vlastně jsem přijel do Prahy a když jsem projížděl Drážďanama, tak tam jsou zrovna teda asi nějaký volby, protože tam všude visely ty předvolební plakáty a víš, jaký plakát tam měli Die Linke, levičáci, nevím. Ty tam měli napsáno vysloveně Fuck AFD. To už je prostě něco neuvěřitelného. To, že se útočí mediálně a tak jo, v nějakých těch. Ale že oni už takovýmhle způsobem vlastně používají retoriku antify. Ano. Jo, to je to. Já jsem z toho překvapený. A bude se to stupňovat. A co se divíš? Já se nedivím. Levicová strana se hlásí k liberalismu. A liberalismu jsou takovéto, řekl bych, obskurní metody, tak jsou přeci běžné u nich a jsou jim vlastní. Takže já se tomu ani nedivím, ale my to slyšíme tady, každou chvíli ty neustále útoky na SPD, protože SPD je jediná strana, která má podobný program jako AFD v Německu. No a zažívá to tady nesadeně. My jsme se nedostali ani k tomu setkání vlastenců v Příčovech, tak to probereme někdy. Ale já už jsem to tady komunikoval včera s panem Vidlákem, který tam byl, takže nic takového hrozného se nestalo. Vážení přátelé, my se musíme rozloučit, protože Zdenek ještě musí odjíždět. Takže Zdenku, díky, že jsi si vážil cestu
Já budu počítat za 14 dní zase, že se tady uvědíš. Kdyby se něco dělo, tak si dáme vědět. Uh-huh. Díky za materiály. Uh-huh. A drž se. Děkuju, Vladi. Dávejte na sebe, pozloučím se s posluchačema a se Svobodným rádiem. Vážení přátelé, a protože jsme se teď rozloučili, tak si pustíme docela pěknou písničku od nedávného osmdesátníka Pepi Laufra, Josefa Laufra, s Bohem lásko, já jedu dál. Přepojím na druhé, další studio Svobodného rádia. Ze studia Beta se s váma loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.